To je hájenka v Kersku, musím říct, naprosto kulturní záležitost. Točili se tady slavnosti Sněženek, kromě toho, že jsem pana Hrabala ještě u Tigra v Praze zastihl, tak to mě vždycky oslovovalo. Já jsem měl rád i inzerát na dům, ve kterém nechci bydlet, Perličky na dně. Hrabalovská poetika je něco, co proslavilo českou literaturu. Myslím si, že možná znají lidi Švejka, ale Hrabal, to je typicky pro mě česká literatura, která má co říct komukoli na světě. Jinak tahle hájenka má ještě jednu proslulost, neblahou spíš. V roce 1974, kdy slavil Hrabal 60. narozeniny, tak to tady oplíčili estébáci a sebrali velkou část českého disentu i Hrabala na Bartolomějsko a on se tím vlastně trápil do konce života. Musíte vydržet do druhého kola, protože já na první kolo jsem v Americe a na druhý vám to hodím. Já to vidím spíš na to zelí, než na to šípkovou, protože vždycky kančí týpta s šípkovou, pak je vždycky v pustí válek na blito.